se můžeme pomodlit. Nemusíte stávat, můžete ležet klidně. Ale když stojíte, tak stojte. Pane Ježíši Kriste, prosíme tě za všechny lidi celého světa. Chraň je před hříchem a daruj jim vytrvalost ve všech zkouškách. Kéž poznají své životní povolání a poslání a najdou vztah k tobě. A mají odvahu se pro to povolání velkoryse rozhodnout. Zvláště prosíme za všechny, kteří jsme zde, abychom přijali dary Ducha Svatého. Lásku, radost a pokoj. A abychom se tak stali věrohodnými svědky tvé lásky. Všude, kam nás pošleš. Prosíme o to na přímluvu tvé i naší maminky Marie. Zdravás Maria, milosti plná. Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Pán s vámi, požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte a buďte krásní ve jménu Páně. Že už je 5 hodin, tak budeme se skončit. Já bych chtěl Janu Špidlerovi moc poděkovat a za náš přípravný tým tady předám takovou drobnost. Děkujeme.